Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané 8, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením, začínáme číst zadání, prosím. Přečetli jste, počítej a napiš. Než se samostatně pustíte do těchto autobusů, podíváme se tady na interaktivní cvičení. Rozjedeme autobus, v kterém je 8 cestujících, a co se teďka stalo? tři cestující vystoupili, čili použijeme znaménko minus. Tři přidáme, protože tito tři cestující, no a aby se nám autobus rozjel, tak musíme vypočítat 8 minus 3 rovná se 5. Tak, autobus jede na další zastávku, dávejte pozor, co se bude dít. Co se stalo? Dva cestující vystoupili, takže minus 2 a 5 minus 2 rovná se 3. Tak první cestující a autobus hotov a jedeme dál. Tady o opět 8 cestujících, tentokrát vystoupili 4, takže co mám dát? Minus 4 a bude pokračovat. 8 minus 4 rovná se 4, děkuji. Tak dávejte pozor a potom mi to nadiktujete. Tak a co teď? Vystupovali. Takže minus 3 rovná se 4 minus 3 rovná se jedna babička pokračuje sama. Tak a máme tady ještě jeden autobus. Tak co se stalo tady? Ale ať na to klepu, jak klepu, tak nikdo nechce vystupovat. Tak co tam dáme? Minus 0. No a v autobuse je stejný počet cestujících. 5 minus 0 rovná se 5. A co, co teď? Fik. Všichni vystoupili. Takže minus. Kolik bylo všichni? 5. No a autobus. To byla asi nějaká závěrečná zastávka. Dobrý, tak jsme si připomněli autobusy. No a vy teďka tyhle ty autobusy vyřešte samostatně. Na chvilku si přerušte video. Hotovo bez vám, tak jak jste mohli uvažovat? Tady je osm cestujících, tady jich je méně, takže určitě budeme ubírat tady z toho autobusu. No a já si teďka porovnám zůstala tam tato, tenhle ten a tady ještě tihle, takže vystoupili 1, 2, 3, minus 3 a máme tady pět cestujících, takže mohli jste uvažovat takhle, a jste se zrovna podívali sem a tady si přepočítali cestující, takže pokračovat, Tady mohli ti to 3, no a ustoupili, nebo neustoupili, vystoupili. Takže zůstali tam tihle ti 3 a minus 2. A tohle je takový druhý způsob uvažování. Tak řešení. Ano, 8 minus 3 rovná se 5, minus 2 rovná se 3. Já si myslím, že to máte stoprocentně dobře.